Její příběh se začal psát roku 1906, ačkoliv vlaky tudy tehdy jezdily již 35 let. Během svého působení nejvíce proslulo nebezpečným přecházením kolejiště, mnohdy jen několik sekund před průjezdem vlaku, či touto nevzhlednou lávkou, jejíž překonání znamenalo při pohledu snad ještě větší nebezpečí. Naposledy jsme se v Praze loučili s dočasnou zastávkou Praha-Smíchov na Knížecí. 12. prosince 2020 se pak naplnil čas i železniční zastávce Praha-Strašnice zastávka, ze které ten den odjel úplně poslední vlak. Mezitím se ovšem asi jen kilometr daleko čekalo na chvíli, kdy se otevře nová stopa železniční tratě, jejíž součástí je i zastávka Praha-Eden, stanice s asi nejdelší přístupovou cestou na nástupiště. A tento projekt s názvem Optimalizace traťového úseku Praha-Hostivař, Praha-Hlavní nádraží bude naším dnešním tématem. Vítejte! Železniční trať Praha-Vršovice-Praha-Hostivař je součástí koridoru z Prahy na České Budějovice, který se začal budovat roku 1866. Železnici tehdy vlastnila soukromá společnost Kaiser Franz Josef Bahn, česky dráha císaře Františka Josefa, které se během 5 let podařilo postavit celkem 500 km nových tratí, spojujících Vídeň s Českými Budějovicemi, Prahou a Chebem. Provoz se zde úspěšně spustil roku 1871, ovšem strašnickou zastávku byste tehdy na trati hledali marně. Místní zde totiž údajně odmítli a první prokázanou žádost o její vznik tak datujeme až roku 1898, kdy už byla dráha císaře Františka Josefa 14 let zestátněna. První vlak na strašnické zastávce zastavil 1. května 1906, což bylo mimochodem na den přesně rok po zdvoukolejnění tratě mezi Vršovicemi a Benešovem. Zastávka nesla prvních 18 let své existence název Strašnice zastávka, poté se jmenovala Staré Strašnice zastávka a poslední název Praha Strašnice zastávka dostala až roku 1942. Možná se ptáte, proč bylo pokaždé v jejím názvu slova zastávka? Odpověď najdeme asi 300 metrů jižně, kde se nacházelo nákladové nádraží Praha Strašnice. Aby se to nepletlo, místo pro osobní dopravu dostalo dovětek zastávka. Původní výbavu zastávky tvořila 270 metrů dlouhá nástupiště, z nichž na každém byla dřevěná čekárna s pokladnou úschovnou zavazadel a záchody. Obě dvě nástupiště pak spojovala železná přechodová lávka. Ta zde stojí dodnes, aniž by za celou dobu prošla nějakou výraznější přeměnou či rekonstrukcí. Naopak dřevěné přístřešky byly v roce 1947 přesunuty dále od kolejí a o 40 let později pak byly definitivně zbourány. Spolu s tím také zastávku opustilo veškeré zázemí a místo toho se zde objevily jen nevzhledné plechové přístřešky. A 12.12.2020 pak strašnickou zastávku opustily i vlaky a tím se uzavřela 149 let dlouhá historie provozu na tomto traťovém úseku. Jak tomu totiž moderní trendy velí, železnice se má zrychlovat, být co nejlépe přístupná pro cestující a co nejvíce propojena s ostatními druhy dopravy. Ještě než se ale podíváme zda a jak se toho podařilo docílit, vraťme se k nedávno zrušené dráze přes Strašnice a zaměřme se na její budoucí potenciál. Ten totiž naznačuje, že se máme nač těšit. Konečně skrz celou Prahu 10 teď vede dlouhý, široký, nevyužitý pás území, na který v současné době jen sedá prach. A tak se zrodil projekt Drážní promenády. Podle plánu Prahy 10 má v prostoru zrušené trati vzniknout přes 4 km dlouhý liniový park s cyklostezkou, který by měl snadno propojit nejen jednotlivé části Prahy 10 mezi sebou, ale také okolní pražské čtvrti a zároveň lidem nabídnout místo, kde bude možno aktivně trávit volný čas. Promenádu má tvořit alej s pěší stezkou a cyklostezkou, bude se zde tedy dát snadno běhat, jezdit na kole, bruslit či se jenom procházet. Po jejich stranách pak bude zeleň a místy menší parčíky vybízející k posezení. Na železniční minulost tohoto místa se ovšem nezapomene a tak se může stát, že se před námi během korzování třeba vynoří kus koleje, návěstidlo nebo se ocitneme před již zmiňovanou lávkou, s jejímž zachováním a renovací se taktéž počítá. Teď už ale přišel čas starou trať opustit a přesunout se na trať novou. Celý úsek modernizovaného koridoru začíná hned u výjezdu z Vinohradských tunelů u záhlaví Vršovické železniční stanice.
Zde v současné době probíhá jeho velká přestavba, během níž se modernizují všechna tři stávající nástupiště, k nimž navíc přibylo nástupiště čtvrté, dotované hlavním městem Prahou. Díky němu vzroste pro osobní vlaky výrazně kapacita této stanice. Zároveň byl během oprav prodloužen i podchod, který nově ústí do Bartoškovy ulice směrem na náměstí Bratří Synků. Vršovické nádraží tak mohlo začít sloužit daleko většímu počtu cestujících. Za stanicí Praha-Vršovice pokračují koleje přibližně ve stejné stopě, jen o pár metrů jižněji, ovšem s jedním velkým rozdílem. Namísto dvou kolejí jsou zde hned čtyři, stavěné pro rychlost 120 km za hodinu. Teda teď ještě ne, místy se zde stále jezdí krokem, ale po dokončení všech prací se bude moci čtvrtý koridor pyšnit nejkapacitnější železniční tratí u nás. První zastávku na nové trati najdeme u podjezdu v ulici U Slávie. Nachází se poblíž stadionu jednoho fotbalového klubu a stejnojmenného obchodního centra, které dali zastávce Praha Eden její název. Tvoří ji dvě boční a jedno ostrovní nástupiště, ovšem v provozu jsou zatím jen dvě nejjižnější nástupní hrany. Na zastávce najdeme řadu unikátních prvků. Stejně jako všechny nové či modernizované stanice, je i Eden takzvaně sektorizovaný. Nástupiště jsou tak rozdělena písmeny do pěti částí. Také se zde můžeme setkat s novým typem cedulí s názvem stanice, který elegantně zapadá do konstrukce zastřešení nástupišť. A typické jsou i východy z nástupišť. Ty jsou totiž nezvykle dlouhé, cesta k podchodu měří 70 metrů, ale za to se během ní můžeme pokochat moderním street artovým uměním a není zde zapotřebí výtahu s náročnou údržbou. Lehce paradoxní je i toto boční nástupiště. To má totiž sice jen jednu nástupní hranu, ale přesto se nachází uprostřed kolejiště. Na jeho druhé straně totiž vedou koleje na odstavné nádraží Praha Jih. Ty ovšem zanedlouho odbočují, zatímco naše trať pokračuje přímo rovně prostory bývalého seřaďovacího nádraží Praha-Vršovice, než se vlaky po 2 kilometrech jízdy dostanou do stanice Praha-Zahradní město. I když tady vlaky v blízké době jen tak stavět nebudou, zdejší přestupní terminál se totiž teprve buduje a pokud vše půjde podle plánu, první cestující by zde měli vystoupit na podzim letošního roku. Stanice bude z části umístěna na mostě přes průběžnou ulici a v podjezdu se vybuduje zastávka pro tramvaje a autobusy. Na Zahradním městě tak vznikne nový přestupní terminál mezi vlaky a městskou dopravou. Zároveň se také průběžná ulice rozšíří o další dva pruhy, což pomůže zdejší dopravní situaci. Přístup na jednotlivá nástupiště zde bude zajištěn schodišti, eskalátory a výtahy vedoucími z podjezdu. Na boční nástupiště ještě navíc povede jedno vnější schodiště a přístupový chodník. V podjezdu pak kromě zastávek MHD ještě nalezneme čekárnu a odbavovací prostory pro cestující. Za stanicí na Zahradním městě nově budovaný úsek končí. Přibližně kilometr po odbočení tratě do Malešic se koleje napojují do již dříve zmodernizované stanice v Hostivaři. Ještě než se ale rozloučíme, pojďme si tento úsek trošku zanalyzovat. Tato stavba patří rozhodně mezi ty lepší, které se v Praze v posledních letech realizovaly. Je pěkná, přínosná a vad na ní v celku najdeme jenom pár. Co je určitě škoda, je zrušení strašnické zastávky. Ovšem to bylo vzhledem k požadovanému zrychlení železnice nevyhnutelné. A ideální není ani přestupní uzel Slávie Eden. Nástupiště vlaku a tramvají jsou od sebe vzdálena přes 0,5 kilometru. O autobusu je to pak 300 respektive 400 metrů. Asi by neuškodilo, kdyby byla vlaková zastávka o něco blíž k ulici U Slávie. Tím ovšem náš výčet negativ končí. A teď pozitiva. U nich máme seznam o dost delší. O 250 metrů kratší délka kolejí a o 30 km za hodinu vyšší traťová rychlost zkrátí cestovní dobu vlaku až o 3 minuty. Díky navýšení počtu kolejí se výrazně zvýší kapacita trati, což umožní vést tudy v budoucnu nové městské železniční linky ze Smíchova do Běchovic. Nově vzniklé zastávky a prodloužený podchod ve Vršovicích zpřístupní železnici řadě nových cestujících, kteří tak budou moci při svých cestách přesednout z auta do vlaku a těm stávajícím jejich cesty výrazně urychlí. Terminál na Zahradním městě cestujícím výrazně usnadní přestupování z MHD do vlaku a dojíždějícím se tak výrazně usnadní jejich každodenní cestování. Rozšíření ulice Průběžné pod terminálem a úprava přilehlé křižovatky podstatně uleví dopravní situaci. Prostor bývalé trati nebude využitý jako parkoviště nebo prostor pro kancelářské budovy, ale vznikne na jeho místě městský park.
Celá stavba se obešla bez výraznějšího dopadu na železniční provoz. Neprobíhala během ní žádná železniční dlouhodobá výluka. Provoz byl po celou dobu zachován v plném rozsahu a vlaky akorát čas od času chytaly menší zpoždění. Velmi pozitivní byla i délka práce na celém projektu. Zatímco jiné stavby bývají doprovázeny mnoholetými spory o prkotinách, jako jsou výkupy pozemků, protesty rádoby ekologických hnutí či nesmyslné prodlevy při stavbě, zde šlo vše relativně hladce a od záměru projektu se začalo jezdit již po 7 letech. Zkrátka, asi nějak takhle by měla vypadat kvalitní, promyšlená a smysluplná dopravní stavba. Tím jsme dnešní téma vyčerpali. Železniční zima ale pokračuje v plném proudu, tak si nás nezapomeňte zase za týden pustit.